Dobrý den, dámy a pánové, přátelé. Já bych vám chtěl strašně poděkovat za to, že jste nám přispěli na kampaň tady v tom roce už 400 tisíc korun. Ty peníze budou dobře využitý. Mě se spousta lidí na internetu ptá, kdy ty politické strany mají spousty peněz, ale my ty peníze neutrácíme v kampani. My za ně pořizujeme důležité analýzy, zpracováváme návrhy zákonů. Když je potřeba, platíme si odborníky. Nejsme teda strana nějakých sponzorů nebo tajných podnikatelů, ale jste to právě vy, kteří nám pomáhají v průběhu roku a i v kampani. Takže ještě jednou bych vám chtěl poděkovat a jestli nás ještě podpoříte v naší cestě ke krajským volbám, budu jedině rád. My jsme si řekli, že bychom chtěli vybrat milion a já jsem i slíbil nějaký hlouposti, jako že třeba skočím bungee jumping z mostu. Ale o to primárně nejde. Primárně jde o to skutečně mít tu šanci změnit budoucnost a v kampani nám ta vaše podpora výrazně pomůže. Díky moc.